Dobrý den, mé jméno je Aprivrful, nebo mi můžete říkat Jirka, já si asi tak budu říkat už na furt. A vítám vás u dalšího Let's Play, tentokrát na hru Battlefield 3, nebo Battlefield 3. Myslím si, že to je jedno. Ale na single player, takže dneska bychom se podívali na misi česky nazvanou Dva mlýnské kameny, anglicky A Rock and Hard Place. Kámen a těžké místo? Nevím, jak to prostě čeští vývojáři nebo kdo to vůbec dělal, překládali, pokud to byli čeští teda. A to je všechno na začátek. Jenom bych chtěl poděkovat všem, kteří mi zatím dali odběr, like nebo nějaký koment. Fakt jsem za to rád. A doufám, že v tom budete pokračovat i nadále. Tak, vrhneme se na to, co říkáte. V této misi se podíváme na hodně zbraní, hodně techniky, vojenské techniky. A něco vám o téhle mapě řeknu, kde se nachází taky jinde než v single playeru. Mnozí z vás podle mě už to ví, protože si myslím, že už jste single player hráli. Does this look familiar? Because it should. Perhaps you'd like me to tell you what's on it. What's it going to cost me? Time's running out. Oh, I'll give it to you for free. That phone contains information about a Russian arms dealer named Amir Kafarov. He was on pretty good terms with your old buddy Al Bashir. Did you know Beating that... a dead horse. I'm sorry, I didn't realize I was done speaking. Did you know that Kafarov and al-Bashir were working together? All I know is we were redeployed based on the info we got from this phone. And where was that? Northern Iran. Kafarov was believed to be there with the missing nukes. Believed to be? No one but you heard al-Bashir's confession. No one knows where he got this phone. Listen to me. We have to stop Solomon. You took the phone call. You know he's here. That's all well and good, Sergeant, but we still need you to fill in the blanks. This next part is where you have a big credibility problem. Fine. Kafarov had a villa in the Gilad Valley. We were headed there, but it got complicated. Tak. Myslím si, že překládat to nemusím, protože dole jsou titulky, takže není třeba to překládat. A jsme zase zpět u své staré jednotky. Jenom ale na začátek jsem si uvědomil jednu věc. Že jsem si ten zvuk dal moc nahlas, takže mě by nebylo při přestřelkách nebo při nějakých dialozích vůbec slyšet. Což si nemyslím, že by bylo dobře. Pro mě ne, pro vás možná jo, pokud vás můj hlas štve. Okay. Kafarov's compound on the other side of this valley. 9. listopadu údolí Aras, Irán. The guy from al-Bashir's phone, an arms dealer. That's all they know? That's all we know. He could be connected to those nukes. Roger that. Can you confirm the size? Tady to, co se blíží za náma, já vám nejdřív řeknu, co to je, pak vám ukážu, jak to vypadá. Je LAV 25, LAV 25. Je to používáno především americkou armádou, US military. Je to pozemní jednotka, je to obrněné vozidlo s kanonem. Můžete se s ním setkat v multiplayeru. Je účinné, ale myslím, že se s ním můžete setkat jenom v Conquest Large módu. Nemůžete v klasickém Conquest. Což je vlastně zabírání vlajek, dejme tomu. Conquest Large myslím jenom. A Rush. Ale jenom na určitých místech. Teda na určitých mapách, pardon. Omlouvám se. Tak, to by bylo myslím, že všechno. Tak, jo. Takže já vám to teďka ukážu. Je to hned to vozidlo za námi. Lepší obrázek vám nemůžu poskytnout, bohužel.
Takhle to vidíte aspoň z boku. To je Matkovič, je fakt bůh. Ale, střelba, takže se musíme připravit. Wow. Grafiku fakt nemám na dobrý úrovni. Tak jsem si myslel nic jiného. Já vám řeknu něco o této zbrani. Ještě to, já to vždycky stoupnu a něco řeknu. Možná vás to nezajímá, ale já to chci říct. Máme zbraň M416, nebo M416, je to myslím, že jedno. Používaná a vyrobená v Americe a používaná Amerikou. To hledí, nebo přes to, co se díváme, ten zaměřováč, když zaměřujeme, tak to je ACOG, ACOG, který přibližuje 3,4x. Takže je účinný, já ho osobně v multiplayeru vůbec nepoužívám u této zbraní. Mám radši holo nebo holographic. To je všechno, myslím. Jo. Jo, a málem bych zapomněl na tuhle věcičku tady dole. To je přídavný granátomet M320. Vyrobený taky v Americe a používané Amerikou. Tento granátomet v multiplayeru, pokud dosáhnete určité hodnosti neboli levelu, můžete to používat jako brokovnici a to tím pádem, že se vám odemkne speciální náboje, se vám odemknou a ty nesou název Buck, B-U-C-K, Buck, a budete to vlastně používat jako brokovnici, takže nahoře budete mít kulomet nebo samopal, když to přepnete, budete mít brokárnu. Pak ještě se to dá používat jako smoke, takže budete mít smokeové náboje a tím vlastně, když vystřelíte, tak hodíte něco jako smoke grenade, kouřový granát, jenomže ne rukou, ale tady tím granátometem. Ještě něco, jo, anebo se to dá používat klasický granátomet. V battle logu myslím, že to je nazvaný jako refragmation, jakoby roztříštění, klasický, prostě na někoho to hodíte a je na 4 kusy. Tak to by bylo všechno, co by se týkalo M416, takže vám ukážu, jak se s ní střílí. Musím říct, že je trošku nepřesná. V některých případech. Jo, tady je. A musíme nabíjet. Zapomněl jsem říct, že má náboje na 31 nábojů, ale většinou se vám to přebije na 30. Jeden náboj k dobru se tomu říká, myslím. Jo, tady je. Tak, to bylo všechno. Asi z první jednotky, co po nás měla jít. Tamhle běží další kamzíci. Takže já vám, máme čas, takže já vám ukážu granátomet. Dvojkill. To, ne, ještě žijou. Já používám klasický fragmation, neboli roztřištění, protože zbytek v single playeru myslím, že se nikdy nepoužilo. Tak to by bylo všechno. Ještě jsem zapomněl říct, že jsou to ruský výsadkáři. Paragáni, myslím. Tak používají zbraň AN-94. Tato zbraň je používaná v klasu Medika, neboli Assault, neboli útočník v češtině. Je to velmi nepřesná zbraň a můžete s ní střílet buď jako dávkami, něco jako tohle, anebo jednou střelou a to takhle. Já to předvádím na této zbraní, ale tady mám víc nábojů než tam, takže
budeme pokračovat, já vám ukážu. Co tam vidí, to by mě zajímalo. Jo, východ slunce, aha, sorry. Vidíte, že ten granátomet dělá velký kruhy v obilí? Kéž by to bylo obilí. Neboli velký kruhy po otřesu, po výbuchu granátometu M320, teda po ráně jedný. Tak, a tady vám ukážu transportní vozidlo AAV 7A1 AMTRAC. Já jsem mu říkal Amatrak, to se vám omlouvám, to není jeho pravý název, je to AMTRAC, AMTRAC, divný název. V multiplayeru je to používáno americkou armádou, je to používáno jako transportní vozidlo, myslím, že se tam vejde až 8 lidí, nebo jenom 6. A teď nám nad hlavou proletěl ruský transportní letadlo. Asi vidíte, co dělá. Jo, chtěl bych vás požádat, pokud se trošku vyznáte v téhle technice, tak jestli byste mi mohli napsat, nebo si to nějak zjistit, co to je za transportní letadlo, transportní letoun. Já vám to pokusím co nejvíc přiblížit. Pokud to někdo ví, tak mi to prosím vás fakt napište, protože já se o to zajímám. I když ne v ruský, tak by mě zajímalo, co to je. Tady tenhle možná bude líp vidět. 4 motory, docela dlouhej. A tady vidíme naše soky. Je to správný slovo? Naše soupeře, proti kterým budeme bojovat. Takže jdeme dolů. Jo, zapomněl jsem představit ještě jedno vozidlo, a to je tady ten Jeep, ale ten má svůj název a ten název je Growler ITV, taky používaný americkou armádou. Vejde se do něj 3 lidi, z toho jeden je řidič, jeden je spolujezdec a jeden je jakoby střelec, který nahoře odstřeluje. Já jsem se zapovídal, takže tady moji kamarádi, jsou pod těžkou palbou. Tak to mě nahrává do karet, protože můžu právě použít svoji druhou zbraň, kterou, ty vole, mě málem přejel, kterou jsem nepředstavil. A to je SMAF, raketomet, by se tomu dalo říkat. Tento raketomet, používaný opět americkou armádou, je silný, to musím říct, že je fakt silný. Teď jste to sami viděli. Jo, já jsem ho zabil vlastně, sorry. Takže, jo, kde jsem to skončil, používaný americkou armádou, ano, je silný a má dosah, je to divné, ale jenom střední dosah, takže není moc jako účinný na dálku. Takže to používejte spíš proti tankům, anebo proti lidem, kteří vás opravdu štvou a jsou na blízku. V multiplayeru mi rádi někdo dělají jako, že si na mě počkaj, až vyjdu a prostě to na mě pustí a já jsem hned mrtvý. Hodíme granát, M67 grenade, opět americkou armádou používaný. Já za něj mám. Já to tady nemám napsaný možná. Nemám napsaný? Jo. Nemám. Nejspíš takových 67 kg. Ano, M67 a 67 kg. Nebo zabití. A tady vidíme našeho dalšího soka a tím je VDV Buggy, nebo Buggy. A ten je, pozor,
ten je používaný ruskou armádou. Jak by se dalo čekat, tebe si odstřelíme. Takhle? Tak. Wow. Tak. Dobrý. To je asi, co se týče všechny techniky, řečeno všechno. Název tohohle fakt nevím. Jo, to jsou vojáci, já jsem se nevím, co to je. Kdo to je? Montez Matkovič, jo, jasně. Takže tady musíme počkat na ně. Wow. Hej, já možná vím, ale nemůžu si vzpomenout na název. We have solid intel on Russian infantry moving in a northern direction. They're tipping their hand to Kavrov's location. He's who we want. He's who we came for. We're bounding across to the next checkpoint. Understood? Jo, zapomněl jsem říct, že jak jsem použil nůž, tak to je klasický nůž, taky v multiplayeru používaný americkou armádou. A za tento nůž možná se budu chlubit, možná ne. Jako spousta z vás, podle mě, co to hrajou denodenně, tak mají víc zabití než já. Já mám zabití s tímto nožem 126, což si myslím, že je dobrá bilance. Je, mě došly náboje, jak v granátometu, tak v... doprčit. Jo, tady. Jo, jasně. Já jsem si zapomněl doplnit náboje. Takže si to musíme vzít a musíme zničit. Dělej, nabíjej. Blackburne, dělej. Tohle není T-90A. Já jsem věděl, že to použijeme. Jasně. Takže tohle je... LAV AD, myslím. Pokud se nemýlím. Používaný ruskou armádou. Ale já mám takový blbej pocit, že se mýlím. Že se to jmenuje jinak. Ale já jsem si to fakt poctivě vyhledával. Takže když tak pod videem bude jako omluva, že se to tak nemenuje. Ho, double kill. V multiplayeru tohle můžete klasicky vzít a jet. Tady bohužel ne. Jo, ještě jsem zapomněl říct, taky možná chlouba. Ale zároveň i dotaz. Já mám se SMAF, což je tohleto. Nevidím. Něco bych měl sestřelit, ale nevidím co. Tak s tím mám 95 kilů, takže za chvilku budu mít příznámku za to. Neboli doktak. Jsem viděl pár lidí, co se tomu smáli. Že někdo říkal příznámka. Ale ono to tak fakt vypadá, takže... Příznámka prostě pro mě. Tak budu mít možná už za chvilku, za 5 zabití s tím, budu mít příznámku s touto zbraní. Ona tam bude vyrytá jenom. Hej, teď vidíte padání věže v přímém... Amatrak mi tam vleze. Padání věže v přímém přenosu. To se vám stane i v... Jo, další věc jsem zapomněl, já normálně kecám, ale to důležité, co jsem chtěl říct, neřeknu. To padání věže uvidíte i v multiplayerové mapě nazvaná Kaspická hranice. Nebo Caspian Border, kdo to má v angličtině, ale pochybuju, že Češi to mají v angličtině. Pár možná, jo. Hodíme grenade. Na chvilku si odpočinem. Tak uvidíte padání věže, ale takových 20... Možná teda, pardon, 5 minut před koncem. Možná mín, já nevím. Myslím, že 5, zhruba. Počítal jsem to jednu dobu, ale pak už mě to přestalo bavit. A myslím, že jsem došel k takových 5 minutám. Jo, tady je. Dobrý. Já se jenom podívám takhle rychle do toho pole, co používají A94, AN, no všechno AN94. Tady můžu ukázat. Může mít jenom inženýr. Nebudu to používat. Trefa. Hej, ho chudno, tak to já jsem blbec, já chci tu. Ty vole, já ho netrefím.
Dobrý, tady je nem... Ty vole. Tak teď už tě trefím, no. Dobrý. Bývá mi jeden náboj, no to je skvělý. To mě zajímalo, čím ho budu odstřelovat, když tady není... Jako na zavolanou, chtěl jsem říct, že tady není bedna s nábojem, ale najednou stála přede mnou. Jsem si nějak rozpovídal. V minulých videích jsem skoro vůbec nemluvil. Ale, sorry DICE. Výrobci hry, vývojáři. Ale takhle ty dráty podle mě v životě nemůžou skončit. Takhle ve vzduchu. To si myslím, že je podle mě kravina, jo. Kontakt prej přímo vepředu, tak si vezmeme samopal M416. Jo a prosím vás, zkuste mi fakt ty statistiky napsat. Au, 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 au. Co to bylo? No vím, co to bylo, ale jo, tady je. Dobře schovaný hajzlík. Já vám v příští misi, v misi číslo 11. Zapomněl jsem říct, že tohle je kulatý číslo 10. Možná, že jsem to řekl, ale nepamatuju si to. Tak v misi číslo 11 narazíme na lehký kulomet, co já pořád říkám. M60, myslím, že to bude kulomet. A ukážu vám, proč ho mám nejradši. Teď to ukazovat nebudu, ale ukážu vám to. This is maneuver warfare, Sergeant. If you don't like it, you can go join the fucking Air Force. General, you have never left war. Now I fully expect you to accomplish this task. Absolutely, sir. No, Steve, look, I'm sorry. That's completely unreasonable. I have serious reservations about this task. Sergeant Campo, Blackburn, push on as required. That's fast air! Stíhačka, ale tak se... Mick? To vypadá na Mick. Did he see us? 21? Oh, he's doubling back. Holy fucking shit! Takže budeme muset zdrhat. Já ho budu radši následovat. Bohužel. Zabil nás, takže my jsme to nestihli. Mise neúspěšná smrt. Mně to tak šlo až doteď. Mise dva mlýnské kameny. Takže... Už vím, co budu dělat. Pokud bude mluvit... Jo, já jsem to jako debil obcházel, no jasně, já jsem mohl jít takhle rovně. Vím, kde byla chyba a opět byla na mý straně. Už jede. Teda už letí, pardon. Já ho budu následovat, to jsem zvědavej. Dobrý, on si ještě udělá jedno SO a pojede pak, dobrý. Takže my jsme zatím v pohodě. Tohle je ta nejtěžší část mise, si myslím. Úplně ta nejtěžší. Já jdu sem. No já si radši lehnu. Jako pojistku si to dám. Irán, Teherán, viděli jste, že nekecám, že jsme opravdu v Teheránu. V Iránu. Si lehnu. Prosím, ne, prosím. Neodsouvej mě! To je tep, viděli jste to? On mě, ten Cole, ten náš velitel, no velitel, mě fakt odsunul a mě, já nemůžu ani mluvit, ale on mi to kazí zbytečně a taky teď zařídil to, že se budete dívat ještě o takových pár minut, o dvě minuty možná navíc, zbytečně úplně. Já už jsem byl tak daleko. Jenomže on, já kdybych se držel od něj dál, tak bych nemusel mít tak dobrý místa. Jenomže on jde na ty nejlepší místa. Bohužel. Takže jsem pochopil, že máme najít Stingery. O tom vám taky něco řeknu, ale až za chvilku, až proběhneme tohle peklo. Jenom informace, jedu na 26 snímků. Za minutu. Nebo za sekundu, nevím kolik, za jakou metrickou hodnotu to přesně je. Teda za jaký čas. Že jdeme. Ale teď. Já si kleknu a uvidím. Budu dělat úplně to stejné a radši si dám hlavu. Já vím.
Ty vole, proč? Takže někde jinde se musí neskovat. Tak, ano, zapomněl jsem říct, že tu, jestli jste plánovali něco, teda jestli jste plánovali se dívat na něco jiného v příštích 5 hodinách, tak byste to měli zrušit nejspíš. Bohužel. Tak, sorry, koule. Má velký koule, jasně. Tak jsem se spletl, tak za to nemohl von, ale mě prostě někdo odsunul. Jo, o těch Stingerech vám něco řeknu, to jsem už říkal. Zkusím říct, že to jsou letadla, což jsou teda letadla. Mě už zblbl, normálně. Protiletadlový raketomety. Asi schválně lehnu sem a uvidíme. Hele, žiju, to jsem mohl udělat poprvé. Teď co, teď půjde z druhé strany. Takže já jdu sem. Dobrý, tak tady jsme úplně v pohodě. Tak jdeme, teď jdeme pro ty Stingery. Teď jsme je sebrali. Já jsem vůli, já jsem se měl schovat. Tak, tady vidíte Stinger. A jak to začne mít takový ten nepřerušovaný zvuk, to můžete pálit. Jo, zasáhli jsme ho, přímá rána. Tak, počkat. Chtěl jsem něco říct o Stingeru? Jo. Je to Stinger, ale celý název je FIM 92 Stinger. V multiplayeru používaný taky americkou armádou, překvapivě. Našli jsme ho v americkém jeepu. Jenomže bohužel, teďka bude špatná zpráva, zdrcující. Protože Matkovič je mrtvej, protože on šel za náma, jenomže ten MiG už se vracel v tu dobu a my už jsme byli schovaný, takže on je sejmul. A ještě Kempo je mrtvej, což je taky špatná zpráva. Já si z toho nedělám srandu, já to myslím vážně. My jsme Henry Blackburn. Teď nadával, že je někdo svině nebo že je kretén, Steve. Ale já si myslím, že to je Steve Cole, tamto. Ale je pravda, že tohle je válka a může se stát cokoliv. Nemluvte o množném čísle. Jasně. A tohle je klasický výraz, že mluví s někým a o někom, ale nedívá se mu do očí. Já bych to taky nedělal. On nás sem do tohohle zavedl, myslím. Když přesně nevím, jak to udělal, tak za to mohl on. Takže. Mise Kafarov. Jenomže, bohužel, tohle je let's play na misi číslo 10 s názvem Mlýnské kameny. V angličtině Rock and a Hard Place. Takže já to skipnu. Takže chvilku budete muset vydržet. Skip číslo 1. Tak a tady je skip číslo 2. Takže já jsem přeskočil jsem úvodní videjko i začátek mise, protože dřív to nešlo skipnout. Ano, tady vidíme krásnou vilku. Tady, myslím, že jeho jachta dokonce. Tak, ten, myslím, že do toho nemá patřit. A je na krásný prostředí. Všechno se to odehrává v Iránu. Na začátku, ve druhé misi. Myslím, že Kempo to říkal. Kempo nebo Montes. Že máme být v zas píp Iráku, ne v Iránu. Takže, nevím, zajímalo by mě, co by se dělo, kdyby jsme byli v Iráku. Tak, ale to je jenom tak na okraj.
Takže já to, co uděláme? Já to nechám tady. A bydám si žvejkačku zuby. Tak se s vámi loučím. Loučí se s vámi i hra Battlefield 3. Pozor, ne navždy. Loučí se asi tak na 3 dny, dejme tomu. Já dělám videa ob 3 dny nebo ob 2. Takže já si všechny poznámky můžu škrtnout a zavírám knihu, možná to bude slyšet. A takže zavíráme dneska krám. Pořadem provázel Jirka a těším se s vámi u dalšího videa nebo u dalšího let's playe na jakoukoliv hru, buď to bude Mafia 2, což se chystám v nejbližší době udělat, anebo opět Battlefield 3. Připomínám, že nám zbývají dvě mise a rád bych to dokončil, abych mohl začít další hru, která vás podle mě překvapí ohromně, mě taky, protože jsem zjistil, že je výborná na nahrávání let's playů, takže budete překvapeni a já se s vámi loučím, takže naschledanou, nebo taky těpic, anebo zdarec.